Je, ahoj Zdeňku, ty tady prodáš propisky zrovna, já bych jednu potřebovala, můžu si od tebe jednu koupit? Dobře, paní Čelko, tak jedna propiska je za 30 korun a 3 propisky jsou za 100 korun. Aha, tak jednu prosím. Díky. Ještě jednu prosím. Tady. Díky. A ještě jednu prosím. Prosím. Díky. A vidíš, Zdeňku, mám 3 propisky za 90 korun. Tak proč říkáš, že můžu mít 3 propisky za 100 korun, to nedává jediný smysl? Ale dává, paní Čelko. Původně jste sem přišla s tím, že si koupíte jen jednu propisku a já jsem vám dokázal prodat 3.